Čau lidi, já jsem Ambry a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další díl ze série The Long Drive. Ano, nekecám, jsem tady zase plný energie s kávičkou. Jdeme na to. Takže jsme tam, kde jsme minule skončili s naší suprovou brašnou na kufru a co? Dobře. A 25 litrama benzínu navíc a 20 litrama v nádrži. A myslím si, že se můžeme vrátit na cestu a pořádně to dodrandit někam třeba až do Ohája. Takže nastartujeme to, no krása. Až do červených potřebujeme pořádně, kopneme tam jedničku a jdem. Takže vrátíme se na cestu a já se ozvu. Wow. Jsem dobrý řidič, ano. Super. Tak, vrátil jsem se tady na silnici, jak můžete vidět. Uvidíme a ozvu se na další zastávce. Ty, bozos. Našel jsem tady nějakou krabici, víte, jak to myslím? No. Já bych se asi nejdřív radši vyspal, protože už je večer. Falling sleep. Krásně se vyspím tady. Máme krásně ráno a jdeme se podívat dovnitř. Tohle vypadá jako zadní dveře od kufru. To je nějaká nádrž od motorky tady je. Proč z toho čouhají ruce z té krabice? Můžete mi to někdo vysvětlit? Podívám se, co v ní opravdu je. Kámo, ty mi vysvětlete, kdo by schovával 4 ruce v dřevěné krabici? Proč? A kde je ten člověk vzal? Můžete napsat do komentář, jestli máte třeba taky ruce doma v krabici. Tady nějaký olej, podíváme se, kolik máme oleje v motoru. No, hodilo by se tam trochu dolejt, tak to tam trošku dolejeme. Jsou další krabice, tak já je rozbiju a podívám se, co v nich je. Protože tam by mohl být určitě nějaký zajímavý materiál, který by se nám mohl hodit. A nebo by tam mohly být třeba čivavy. Ano, super. Jo, jednu se vezmu sebou. Proč ne? No, a co je tady v té další krabici? Další čivava. Já nevím proč, neptejte se mě. No. Akačku, let's go. Tady už asi nic není, už jenom nějaká voda. Co je na střeše tady? Sračka, super k ničemu. Ne, neřekl jsem sračka. Kartáč, to by se mohlo hodit třeba na něco zrezlýho. Zkusíme to. Máme tady něco zrezlýho vůbec. Třeba tyhle dveře vypadají docela tak jako narezlo. Tak ukáž. Tak možná ty barely, ty vypadají docela zrezlé. Jdou vůbec očistit ty barely. Ale to vypadá jako kdybych si tady dělal zajímavé věci pod stolem. Ne, asi to nejde, takže to bude k ničemu. Já si myslím, že jsme tady prozkoumali dostatečně a že můžeme jít dál. Tady krásně zase nasednu, no to je pohodička, tyjo, tohleto. Samozřejmě musím vypnout ruční prstů, protože bez toho bychom asi neodjeli. A jdeme dál? A já se zase ozvu. Pomoc! Ne! Ne! Německá kvalita, nerozpadej se, prosím! Já si myslím, že jsme úplně v pohodě, jenom asi nám vytek trochu olej, protože jsem zapomněl to zavřít samozřejmě. Tyba, my nemáme olej. Nemáme třeba tady nějaký olej v tom. Máme olej, kámo, na všechno myslím. Tak si doplňme doplná. A pro změnu teďkon to zavřu. Tak a můžeme jet, samozřejmě německá kvalita Volkswagen, auto vydrželo, letěli jsme kámo 200 metrů asi, ale stejně to auto vydrželo, takže super. Tamhle v dále vidím další nějakou stanici rádiovou, nebo co by to mohlo být. Já bych řekl, že tady můžeme zastavit a zase se tady porozhlídnout, takže v přízemí nic není, co v prvním patře, košík, super, tak to asi nepotřebujeme, chtěl bych se podívat nahoru ještě, takže druhý patro, nic. Zase dveře nikam, jak už jsme zvyklí. Tady radši ani ty dveře nejsou, tady je prostě díra ve zdi. Super. To je tady míč, můžeme odhodit. Růžová barva, to asi nepotřebujeme. A je tady nějaký zase stožár, takže bych řekl, že odsaď by mohlo jít to rádio. A jdeme se podívat tady trochu níž. Proč je tady v okapu rohlík, kámo? Zajíc, kámo, tady běhal. Kdo by dal do okapu rohlík? Jak jsem mohl dostat? Já mám nějaký pohár a leštidlo na auto. To můžeme zkusit naleštit. Pak se podíváme do té druhé budovy. Bude to naleštit tyhle dveře aspoň? Wow, kámo, tak to je úplně něco jiného. Tyhle dveře. Luxusní bych řekl. No, každopádně bych se podíval do té druhé budovy. Kámo, tady leží motor na zemi jen tak, nepotřebuju asi. Tady další sedačka. Spray, ten se hodí. Jsme si mohli zase vyčistit kola. Podíváme se do prvního patra, tady zase nic. Tady pro jistotu není podlaha zase. Tady jsou nějaký dveře, nějaká tyč z nich tady trčí. No, krása. Je to druhý. Nádherně nablejskaný, nám to nebude vůbec kouzat. No a myslím si, že můžeme jít dál. No, když už tady takhle jedeme a nic se neděje, já bych se pobavil, jaký máte názor na VTubery. Mně to přijde úplně zbytečný.
tak buď máš kameru, anebo nemáš, ne? Halo. Prostě a přijde mi to strašně sexualizovaný. Celý anime mi tak přijde jako. Nevím, jestli to v tom vidím třeba jenom já, ale no každopádně jsem našel tady další budovu, což je super. Tak se do ní půjde podívat. Rozsvítíme si světla tady. Co tady mám? Mám tady motor, bude funkční, nemá nic nádrží. Ale to je fichto, to bych řekl. Řekl bych, že do toho budeš muset lejt benzín s olejem rovným. Co podíváme, jestli tady nějaké je. Kámo, jaký já mám štěstí. Zkusíme tam dát a zkusíme to rozjet se na tím motor. Pročme. Sice je tam fakt jako strašně moc toho voleje na ten benzín, ale třeba to pojede. Nasednu. Kam to dokonce babeta a to musíš šlapat, abys to rozjel. Tak, zkusíme to. No, nějak se tomu očividně nechce. Co tady máme dál? Máme tady olej, chladič. Ten vypadá celkem dobře. Detektor na železo, tyjo. Zajímavý. Můžeme vidět, funguje na jakýkoliv železo. Se bych řekl, že se můžeme vzít sebou, tak ho narveme do kufru. K dalším milionu věcí, co tam mám. Nějaký motor. To mě ta motorka, že nejde rozjet. Každopádně, když už mám to AKčko, takže bych zkusil vystřelit do toho kanistru. Skválně se vybou. Neskoušejte doma. Schám se tady za moje auto. 3, 2, 1. Wow, hustý. Nevěřím, že nic užitečného jsme tady nenašli. Leda ten detektor kovu. Což ale detektor kovu se taky hodí. Můžeme jet dál? No, zase si otevřeme krásně. Vidíme, že tady je zase lednička. Nesmím chybět. V žádném domě. A další brašna na motorku, let's go. Tak si dáme tentokrát na střechu. Já bych řekl, že luxusní. Můžeme ji krásně otevřít, zavřít. Já bych se podíval na střechu. Kde je plyn, katana, prázdná nádrž na olej. Každopádně je tady svítilna, kterou bych si mohl vzít sebou. A já bych to asi tady, tímhle luxusním autákem, naší novou brašnou, kterou můžete vidět, bych se tady s váma rozloučil. Takže čau dál.